V objektu Gymnázia Česká Třebová probíhají úpravy. Stavební práce v suterénu budovy budou dokončeny v nejbližších týdnech. Přiblížil se rovněž termín zahájení modernizace učeben. Suterén obvykle není místem, kterým by bylo možné se chlubit. Platnost tohoto tvrzení by se do letošního února potvrdila také v případě budovy Českotřebovského gymnázia. Do podzemního podlaží zatékalo a tak bylo nutné přistoupit k rekonstrukci. Máme za sebou několik kontrolních dnů a já jsem moc rád, že bylo opakovaně konstatováno, že na této stavbě probíhá všechno bez problémů a bez prodlení. Celá akce, která Pardubický kraj jako zřizovatele školy vyjde na více než 5 milionů korun, má být zhotovena do 31. května. Práce byly rozděleny do několika etap, některé z nich již byly úspěšně dokončeny. Je položená nová podlaha, jsou nové sanační omítky, nové obklady a také nová umyvadla a nové toalety. Další projekt se přímo dotkne výuky. Počítá se s vybudováním nové učebny fyziky, modernizací učebny biologie, vzniknout má venkovní biotop s jezírkem. Zmiňované bude pořízeno za 17 milionů korun. O náklady se podělí evropské fondy stát a Pardubický kraj. My jsme zařadili gymnázium do takzvané výzvy 32-33, která byla vyhlášena v roce 2016. A protože jsme byli v tomto případě velmi dobře připraveni, tak jsme byli úspěšní při žádosti. Realizace by měla být v nejbližších týdnech zahájena. Staveniště bylo předáno dodavateli stavby. A také jsme seznámili se všemi omezeními, které se týkají provozu školy. To znamená, firmu jsme informovali o těch termínech, kdy tady v žádném případě nemůže docházet k žádným stavebním úpravám, tedy v termínu maturit, konání přijímacích zkoušek a podobně. Harmonogram prací je stanoven tak, aby bylo hotovo do 31. října.